32. díl věčné Lucy. Duhová aura Saturova. Andromeďané na sobě nesou těžké břemeno, řekl náhle Satur a při tom prohlášení jenom překvapeně zamrkal. Jaké břemeno? Jak to myslíš? Zeptala se Tamara. Nevím, odpověděl Satur. Spousta věcí mi nedává smysl. Cítím, jako bych tu byl a zároveň nebyl. Satur pohlédnul na Tamaru. Zrovna jsou na projížďce na koních, tak jako to v posledním měsíci dělali téměř každý den. Altair mi často říkal, že máme stejnou auru. Duhovou. Takovou, jako má i Arkus Honsu, řekla Tamara. Asi proto nám, Arkuse, tolik připomínáš, i když si vůbec nejste podobní. Ne, vlastně ani nevím, kdo přesně je Arkus Honsu. A už vůbec netuším, jak to souvisí se mnou nebo s tebou, dodala ještě na nevyřčenou Saturovu otázku. Vyprávěj mi o něm, vybídl jí Satur. Už si četl novelu? Asi ne. Asi ti nikdo ještě nepůjčil výtisk. Myslím, že bude lepší, když si to přečteš a až budeš vědět víc, tak ti povyprávím o tom, co tam není zapsáno. Spousta věcí ti pak bude jasnějších. Luci Fér. Kroky těch, jenž kráčí po plyši, stopy, které nikdo neslyší, kráčí ti, jenž kráčet nemohou, sotva se drží na nohou. Duše velká v těle slabém, pokora, jež skály láme, s trpělivostí sobě vlastní, vzdát se života v okamžiku, kdy zkrásní. Z výšin na nás hledí, však často k zemi sestupuje. Mistr, jež úkol plní, však nevždy v tomto čase bude. Kamínek z vrchu do vody se noří a vyvolá vlnky, jež v kruhu se rozbíhají. Vždy od středu hladina se zčeří, jen z hora dolů padá se gravitací. Lucy klidně a tiše našlapoval, jak už to konečně bylo jeho zvykem. Nedělal rozruch, nevířil vodu. Ani by se sem nevydal, už neměl potřebu znovu pozorovat tu neutěšenou situaci lidstva, za kterou si mohou sami. Ale uviděl ta zářivá světla dvou duhových energií. A to ho docela zaujalo. Ty duhové aury jsou tak vzácné a Lucy se rozhodl, že prověří jejich čistotu. Co si tak vzpomněl, tak ta třetí duhová aura opustila Zemi a vydala se do vzdáleného konce galaxie ke svým. Lucy to chápal, spíš se divil tomu, jak to tak dlouho Arkus Honsu mezi lidmi vydržel. Tedy asi to bylo tím, že přímo úplně mezi lidmi nebyl, ale ukrýval se v údolí. Mezi lidmi by se zcvoknul každý. Lucy měl pocit, že lidi se opravdu nepovedli a že to nic nedokáže napravit. Dostali svobodnou vůli a jediné, co se naučili, je mlátit se lopatičkama po hlavě, protože ten druhý si postavil lepší hrad z písku. Už ani nevěděl, kolikáté lidstvo to je, kolikátá civilizace. Vždycky to dopadlo stejně. Proč to vlastně pořád zkouším? Lucy opravdu nechápal, proč pořád tvoří lidstvo. Asi si říkal, že božská jiskra přece musí poučit a vyvinout každého. Jenomže nepočítal se zarputilostí lidstva ve snaze zničit sebe samo. Lucy si tak nějak naivně, a to je božskou bytostí, říkal, že přeci každý musí toužit po harmonii. Jenomže lidstvo ve skutečnosti toužilo potom, aby se nenudilo. Smrt a násilí přitom pro ně bylo pestrým zpestřením pro ukrácení dlouhé chvíle. Ne, tohle Lucy nedokázal pochopit. A ještě země udělali ďábla. Za dobrotu na žebrotu. Lucy si byl naprosto jistý tím, že k lidstvu se už přiblížit nechce. A že ho raději bude pozorovat zpovzdálí, tedy
pokud k tomu pozorování vůbec sebere odvahu. Častokrát měl pocit, že je jeho srdce na padrť, když viděl, jak si jsou schopní ubližovat. Takové násilí snad neviděl nikde ve vesmíru. Ano, u bytosti, které neměly duši, o kterou sami sebe připravili a teď neví, jak se z té patálie mají dostat. Tak tam by se to asi trochu chápat dalo. Ale u lidí? Pro toto chování lidí není žádná omluva. Lucy si už mnohokrát říkal, zda tento neúspěšný projekt raději neukončit a už se o nic nového nepokoušet. Jenomže on je asi takový celoživotní optimista, protože jak zní definice opravdového šílenství? Když děláš stále dokola stejné věci a očekáváš jiný výsledek. A tak Lucy usoudil, že musí být ve skutečnosti bláznem. Bláznem bojujícím s větrnými mlýny. Jenomže mu vždycky, když chtěl toto lidstvo zničit, něco zarazilo ruku, aby svůj nápad nedotáhnul do konce. Nyní to byly dvě bytosti s duhovou aurou. O ostatní lidi se už Lucy ani nechtěl zajímat. Lucy stál na kraji lesa a hleděl směrem ke dvěma bytostem sedících na koních před výhledem do krajiny. Jejich duhové aury se mihotaly a obě zářily těmi nejkrásnějšími a nejjasnějšími barvami. V těch aurách nebyl ani náznak černoty nebo i jen šedi. Jejich aury se rozpínaly do širokého okolí a navzájem se proplétaly. Byla to nádhera, kterou si Lucy užíval do sytosti. Po chvilce se rozhodl, že to aspoň na chvilku zkusí a ubytuje se v rezortu jako host. A pak se uvidí. Příjezd Lucifera na rezort. Nový host na rezortu vzbudil docela velké pozdvižení. A to v podstatě ani nic nedělal a choval se jako vzorný člověk. Jenomže ono i těm nejzabedněnějším lidem okolo došlo, že tohle není obyčejný muž, natož člověk. Ať chtěli nebo ne, tak se museli v jeho přítomnosti ošívat a přemýšlet nad tím, co v životě pohnojili a odsunuli do nejzazších hlubin svého podvědomí. Prostě se v jeho přítomnosti necítili dobře, aniž by vůbec tušili, proč. Lucy ho to přivádělo k utajenému veselí a zvedalo mu to slušně náladu. Takže nakonec usoudil, že trocha vtipu nemůže uškodit a tak se nečekaně rozhodl, že si to celé bude užívat, když už tady je. Vincent, který stál ve dveřích přijímací haly, onoho cizince pozoroval s chladným podezřením a přesvědčením, že ho nespustí z očí. Měl docela dost slušný přehled o důležitých obyvatelích České republiky a byl si stoprocentně jistý, že o tomhle člověku v životě neslyšel. Lucy cítil jeho pohled v zádech a usmál se. Začínal mít dojem, že celá tahle výprava za duhovými energiemi bude mnohem zábavnější a možná i přinese výsledky, které nečekal. Že by ho lidstvo nakonec dokázalo překvapit? Vzpomínal, jestli se to vůbec někdy stalo. A tak se Lucy otočil a zpříma pohlednul Vincentovi do očí. Jenomže ten neucukl a nedělal, že si Lucy ho neprohlížel a nepřemýšlel nad ním. A tak nakonec Lucy uznale pokýval hlavou. Kdyby to mohl Vincent vůbec vytušit, zjistil by, že se mu dostalo toho nejvyššího možného ocenění od samotného stvořitele. A Lucy si nakonec řekl, že ho i potomci mohou příjemně překvapit a si nakonec tu zkázu lidstva na chvilku odloží. Ubytovali ho v jedné z těch luxusních chatek, které byly tak akorát, aby poskytovali maximální pohodlí a přitom působili útulným dojmem hobitího domku. Byla to příjemná změna oproti chladné moderní architektuře, které Lucy zrovna neholdoval a přímo cíleně se jí vyhýbal. Všechno v těch moderních stavbách bylo takové umělé, i ten vzduch, který tam dýchal. Moc nerozuměl té zálibě lidí po nepříjemném bydlení a pracovištích. I když někdo by asi čekal vzhledem k jeho ďábelskosti, že mu moderní architektura a technologie budou vyhovovat, protože se skrz ně dají snadno ovládat masy. Jenomže Lucy byl Bůh, nebyl to žádný výtvor násilné lidské mysli.
Co už stihnul spozorovat, lidská fantazie je opravdu nepochopitelná. A byla by naprosto nekonečná, kdyby se jí dostalo volnosti a nedržela se mantinelů zaběhlých klišé. Vždycky smíchy nemohl, když si vzpomněl na to, co lidé udělali s pentagramem. Lucy si vzpomněl na bratra. Častokrát měl pocit, že ho už ho nepřesvědčí, aby dal lidstvu další šanci. Jenomže bratr byl ten, kdo nesl lidskou bídu na svých vlastních bedrech, na vlastním těle. Jestli byl někdo, kdo by měl právo se vyjádřit k přežití lidstva, byl to on. Lucy často hleděl na jeho zbídačelé tělo, zničené rukama lidí. Připadalo mu, že nikdy nebude moc dokonale pochopit míru bratrovy lásky k lidstvu, jak jim neustále dával šanci a oni vždycky zahodili, naprosto netušíc, na kom se dopouští toho neskonalého násilí. Jakým právem ho můžu ještě přesvědčovat, aby to nevzdal? Vždyť i on sám přemýšlí o tom, že lidstvo za to vůbec nestojí. Jsme to ale rodinka. Jeden ďábel, druhý ukřižovaný. Ani Bůh není dokonalý, je naivní, optimistický a věří tomu, že to nakonec dobře dopadne. Otázka je, co je to vlastně dobře? Co je ve skutečnosti cílem? Jakoby Lucy mu přeběhl po zádech mráz. Občas se cítil tak starý, jak ve skutečnosti byl. Ale co, když už tady teda je, tak to nevzdá. V tu chvíli vstoupila do haly Angelika. Jen co vešla, okamžitě jí po těle začínaly pobíhat stovky mravenců a ona začala hledat důvod tohoto svého stavu. Našla ho. U pultu stál neznámý vysoký štíhlý muž s polodlouhými blond vlasy, jeho atletická postava vzbuzovala pozornost. Potom se na ní otočil a pohlédnul jí přímo do očí, jako by věděl, že tam stojí. Jeho zářivě modré oči by mohly působit bodavým dojmem, kdyby nebyly plné laskavosti. Tvář. Koho jí jenom připomíná ta tvář? Vždyť dočista vypadá jako mladý Brad Pitt z Interview s upírem. Angelika si začala připadat, jako by byla v nějakém podivném filmu, protože potkat někoho takového s takovým vzezřením je přeci zhola nemožné. Jenomže cítila, že on tu opravdu stojí a dívá se na ní. Dobrý den, jsem manažerka rezortu. Řekla odvážně a podávala mu ruku. Postarali se o vás dobře? To byla jenom řečnická otázka. Angelika dobře věděla, že postarali. Dobrý den, Lucy Goralský. Lucifer se rozhodl pro zkrácenou verzi svého jména. Nechtěl vzbuzovat neklid. A příjmení? Ještě, že mu to narychlo blesklo hlavou. Má rád tohle etnikum tvrdě pracujících lidí. Málo kdo vydržel tolik, co oni. Ano, domnívám se, že ano. Máte to tu krásné a takové útulné. A přitom řekl bych, že velice luxusní. Přesto to působí moderním dojmem. Přiznám se, že ač jsem toho procestoval opravdu hodně, tak takovouto kombinaci designu jsem nikde neviděl. Ale je to velice osvěžující. Těším se, až toho uvidím víc, odpověděl Angelice Lucy. Pak mi bude ctí vás tady provést, usmála se Angelika, které bylo v jeho přítomnosti nesmírně dobře. Lucy v ní nezbuzoval žádné nepříjemné pocity a ona pocítila ohromnou zvědavost na to, kdo doopravdy je. Nechám vás se ubytovat a odpočinout si. Sejdeme se tady tak za hodinu? Navrhla mu a už se těšila, jak o tom novém hostu povypráví Alexandrovi. Možná by si mohli dát společnou večeři. Angelika si byla jistá, že tenhle Lucy Alexandra rozhodně zaujme. Budu se těšit. Odsouhlasil ten plán Lucy. A Vincent se mezi tím vydal prověřit toho podivného Goralského. Jeho intuice mu říkala, že tohle není normální člověk. Musel zjistit, co je zač. Angelika se mezi tím vydala za Alexandrem, aby mu popsala toho nového hosta. Alexandr si říkal, že pokud přijde Angelice zajímavý, tak by stálo za to ho lépe poznat. Věřil její intuici, takže nakonec zašel i za Vincentem, byť Angelika jediným slůvkem nenaznačila, že by Goralský mohl být nebezpečný. Ale Alexandr byl zvyklý neponechat nic náhodě.
jenomže u Vincenta nepochodil. Taky už ho prověřuju. Při zběžném pohledu na internet jsem nic nenašel, tak zkouším své zdroje. A jak se vlastně plně jmenuje? Přeci jenom mi přijde dost nepravděpodobné jméno, Lucy, zeptal se Vincenta Alexander. Díval jsem se do registrace hostů a podle občanky tam má uvedeno Lucifer Goralský. No, kdo se dneska jmenuje Lucifer? To se na něm rodiče fakt vyřádili, odpověděl mu Vincent. A bydliště Praha, Bílá hora, co jsem tak koukal na adresu, tak je to blízko letohrádku Hvězda. Ani Vincentovi a ani Alexandrovi to bydliště nepřipadalo divné, takže vůbec neocenili Luciferův smysl pro humor. Možná by je pár výletů do historie a do alchymie přivedlo k většímu poznání světa a míst, kde se dost pravděpodobně ďábel vyvolávalo. Ale Lucy mu to prostě připadalo náramně vtipné, když tu občanku tvořil. Po uběhlé hodině se sešli Alexandr, Angelika a Lucy ve vstupní hale hlavní budovy rezortu. Dovolte mi, abych vám představila, Alexandra je Černého rytíře, majitele rezortu. Pronesla vážně Angelika, která ještě nestihla zjistit Luciferovo jméno, jinak by jí to asi přišlo náramně veselé. Setkání Černého rytíře a Lucifera. Ale Lucy mu to samozřejmě neuniklo a v duchu se tomu pochechtával. Usoudil, že pobývat tady může být nakonec i docela zábavné. Jen bude doufat, že tu k žádnému násilí nedojde. Chce mít chvilku klidu. Velice rád vás poznávám, pane Goralský, řekl Alexandr a očima pátral v Lucyho tváři. Ale nic nezjistil, protože Lucy se tvářil jako dokonalý, bezelstný a čistý anděl, který padnul čistě náhodou, a to jenom proto, že si chtěl na vlastní kůži ověřit, že lidstvo není tak marné. Nějakým záhadným způsobem netušil, že marné je. Ale všechny tyhle úvahy Lucy ukrýval za svým jasným čelem bez jediného mráčku. Když procházeli rezortem, Lucy patřičně ohodnotil celou tu promyšlenost architektury a zahrad. Je to tu opravdu krásné, řekl s neskrývaným obdivem a Alexandra to opravdu potěšilo. Nějak vnitřně cítil, že o tohle hodnocení skutečně stál. Ještě vám ukážu stáje a koně. Koně jsou vám k dispozici, pokud jezdíte. Pokud ne, můžete tady klidně začít, řekl Alexandr a odváděl je všechny ke stájím. Když se k něm přiblížili, tak z vrat stájí zrovna vycházel Satur. Když ho Lucy spatřil, tak se náhle zarazil a úplně ho celého hltal očima. Alexandr si toho všimnul. Angelika, která zrovna telefonovala, nic nepostřehla. Tohle je Satur, jeden z nejlepších lidí a jezdců tady na rezortu. Určitě se neobávejte ho o cokoliv požádat. Alexandr představil Satura Lucimu, který se potutelně uculoval nad Alexandrovým výrazem o cokoliv. Sature, tohle je náš nový host, pan Goralský. Kdyby měl zájem o výjížďku, buď mu prosím k dispozici. Alexandr ještě představil Saturovi Lucyho, který mu podal ruku. Lucy stisknul Saturovi ruku nejdříve pevně a pak o trochu více, až Satur přimhouřil oči a věnoval Lucimu delší pohled. Po představení se vydali do stáji, kde měl Lucy možnost uvidět jedny z opravdu nejkrásnějších koní. Stájemi celá prohlídka rezortu skončila a Alexandr s Angelikou Lucy ho opustili a ponechali svému osudu. Lucy se vydal vyhledat Satura, kterého našel, jak osedlává jednoho z anglických plnokrevníků. Postavil se ke vstupu do stání, opřel se o sloupek se založenýma rukama na hrudi. Očima Satura přímo pohlcoval. Ten jeho pohled vycítil a otočil se k němu s otázkou v očích. Pokud by to nevadilo, řekl Lucy, rád bych si vyjel. Satur jenom přikývl a zeptal se. Jak zdatný jste jezdec? Ptal se jenom proto, aby věděl, jakého koně má připravit. Hodně. Nemusíte se obávat. Jestli potřebujete provětrat někoho temperamentnějšího, tak ho můžete osedlat, odpověděl Lucy. Satur poplácal osedlaného koně po krku a vydal se nachystat druhého koně. Když vycházel ze stání, tak prohodil k Lucimu. Jestli chcete,
Můžete ho vzít ven, já za chvíli přijdu. Lucifer se jenom usmál, uchopil otěže a vyvedl koně ven. Netrvalo dlouho a ze stáji vyšel Satur. Za uzdu vedl nádherného vraníka arabského plnokrevníka. Mlčky podal otěže Lucimu, který se nejdřív s vraníkem přivítal. Lucifer přitisknul svoji blondětou hlavu k plnokrevníkově černé. Vypadalo to, jako kdyby mu něco říkal. Vraník jenom stříhal ušima, zdálo se, jako by mu rozuměl. A teprve poté se Lucy vyhoupl do sedla a připojil se k Saturovi. Jeli mlčky a Lucy nasával Saturovi duhové energie. Lucifer by mohl snadno proniknout do Saturových myšlenek a vědomí, aby ho lépe poznal. Jenomže neměl chuť se dopouštět takového násilí. Sám tento způsob neschvaloval u jiných a pokud to nebylo nezbytně nutné, sám to neprovozoval. Takže se nakonec rozhodl napínat sám sebe a užít si trochu toho dobrodružství při objevování Saturových tajemství. Satur nevybral koně špatně. Ten se už velice těšil, jak se proběhne a tenhle záhadný jezdec, který rozuměl jeho řeči, mu to umožnil. Lucy vypnul hlavu a užíval si čistě té radosti z jízdy. Měl pocit, jako by se už dlouho necítil takhle dobře. Mimoděk si vzpomněl na bratra. Tohle by se mu opravdu líbilo. Lucy už s bratrem dlouho nemluvil. Vzpomínal, kdy se vlastně viděli naposledy. Asi na Karlštejně. Ale Lucy pouze procházel, protože jinak by musel hrad vyhodit do vzduchu už jenom kvůli tomu, čeho tam byl svědkem. Stále měl v živé paměti uvězněné ženské tělo svého bratra, který mu dal jasně najevo, ať to nechá být. Často ho ten jeho milovaný bratr přiváděl k zoufalství tím, jak Lucy nechápal jeho počínání. Potřásl hlavou, aby z ní vyhnal ty smutné myšlenky. Jenomže vzpomínky na bratra mu přivodily jenom záchvaty smutku a stesku. A jako by mu duhová Saturova aura připomněla smutek Arkuse Khonsu. Smutek a stesk po domově. Lucy měl pocit, že přesně ví, jak se Khonsu cítil. Satur je také Khonsu, uvědomil si. Vždyť přeci jenom Khonsu mají duhové energie. Ale kde se tady vzal? A vlastně i ta žena? Lucy přemýšlel a nechtěl se ve svých myšlenkách unáhlet. A ptát se na tu ženu by znamenalo, že je sledoval. Musíš počkat. Nabádal se v duchu k trpělivosti. Po týdnu. Uběhnul asi týden Lucyho pobytu na rezortu. A za tu celou dobu Lucy nespatřil ani jediný vlásek z té záhadné ženy s duhovými energiemi. Jako by to náhle nebylo. Lucy si ji snažil vybavit, ale přes ty duhové energie ji nebyl schopný uvidět. Rozhodl se nakonec, že toho nechá. Na rezortu si zatím užíval klidu a péče, vlastně to byla taková dovolená a vůbec to nebylo špatné. Kdyby se dalo jezdit na dovolenou na zemi, aniž by se člověk zajímal o to, co se tady všude vůbec děje, nebylo by to vůbec špatný. A marný už vůbec ne. Vincent mezitím propadl čirému zoufalství. A doma s ním vůbec nebyla řeč. Tamara kolem něj našlapovala po špičkách a celkově dělala, že doma není. Takhle nevrlého si ho vůbec nepamatovala. Jakmile se jí naskytla příležitost, zalezla do altánku blízko své chaty a v meditacích se snažila přivolat Tris a Altaira. Jenomže Altair se od té doby, co se seznámil s Ivou, přestal vyskytovat v Tamařině blízkosti, natož aby reagoval na její volání. Ti dva spolu trávili všechen možný i nemožný čas. Ale Tris přišla. Ahojky, pozdravila Tris Tamara. Už jsi viděla toho našeho nového hosta? Zeptala se jí přímo. Zatím ne. Přiznám se, že jsem tu tenhle týden vlastně nebyla. U nás doma se toho děje docela dost. Proč se ptáš? Je zajímavý? Odpověděla Tris. No je. Tedy, jestli mohu posoudit z manželova chování. Já toho hosta ještě neviděla. Ale Vincent je z něj docela vyřízený. Řekla bych, že ještě nepřišel na to, kdo to je a toho přivádí k šílenství, řekla Tamara. A to na něj nejsi sama zvědavá? Jak si to mohla vydržet? Tris byla s Tamary úplně vedle. Od kdy se takhle drží zpátky?
Ptala se v duchu sama sebe. Ech, no já vlastně nevím. Uvědomila si Tamara překvapeně. Nedokázala vysvětlit, jak je možné, že se s ním ještě neseznámila, natož ho nepotkala. To je divný, řekla zamyšleně. Tak toho budeš muset napřed okouknout sama. Zasmála se Tris, když uviděla Tamařin nechápavý obličej. Přítomnost. Přítomnost plného okamžiku, přítomnost vstupující do dveří, přítomnost halící se do okamžiku, přítomnost, jež silou svou udeří. Jsi tu a cítíš to plně, chvějící se vzduch raního povětří. Když kráčíš vstříc té smrtící střele, zvolíš si smrt nyní, než v rukou katových? Lucifer vystoupil ze dveří chaty, před kterými jej již očekával Satur se dvěma ušlechtilými plnokrevníky. Hněnák byl anglickým plnokrevníkem, vraník arabským. Lucy už celá plně setřel zmizelý noční sen, který se mu usadil za víčky. Ten sen o zvolené smrti dezertéra, který se už nechce potýkat s hrůzami války a násilí a raději zvolí dobrovolnou a rychlou smrt z rukou svých spolubojovníků. Nebude umírat pro ideje mocných, pro jejich chamtivost a nenažranost. Válka je hnus a válka je svinstvo. Svobodná vůle a co je jejím výsledkem? Jen samá smrt a samé násilí. Lucy mírně pokývnul hlavou. Byl rád, že toho Satur moc nenamluví a on zrovna toho rána neměl náladu na dlouhé řeči. Včerejší večírek ho poněkud vyčerpal. Ne, že by byl otravný nebo nudný, ale Lucy si už odvyknul lidské civilizovanosti, kdy se neříká to, co cítíš a co si myslíš, ale jen to, co je společensky přijatelné a sledující své vlastní zájmy. Tyhle lidské hrátky už nebyly nic pro něj. Škoda, že se Alexandr rozhodl pořádat večírek místo toho, aby uspořádal večeři jen v úzkém kruhu. Ale když se na večírek dostavil a měl možnost poznat jeho účastníky, uvědomil si, že vzbudil mnohem větší zájem, než měl vůbec v úmyslu. Lucy zájem vzbuzovat nechtěl. Chtěl pouze poznat Satura a tu neznámou ženu. Ale ta na večírku nebyla, což přivedlo k údivu nejenom Angeliku a Alexandra, ale vůbec celou tu její bandu kamarádů. Tamara, a někde chybět? Co se to děje? Jenomže sama Tamara vůbec nechápala, co se to děje. Záhadnými cestami osudu se jí vždycky podařilo Lucyho minout. Už to začínalo být hodně nápadné, když si toho všimlo i okolí. Tedy toho, že Tamara stále nepoznala toho nového a vzrušujícího hosta. Třetí bratr. Když poprvé sestoupil na zem, Bůh ve své lidské podobě zaúpil každý den žalem nad promarněnými šancemi na úspěch. Povlávající hedvábný bílý šat kolem jeho štíhlého těla, zlatohnědé dlouhé vlasy sepnuté jenom zlatou čelenkou. Modrýma očima se díval na svět a na lidi, kteří se každým dnem plahočili za svými cíly. Což o to, ať si dělají, co chtějí. Ale proč naprosto popírají existence zlatého květu ve svém srdci? A květ uvadá. Málo komu květ ještě alespoň trochu kvetl. A jenom opravdové výjimky jej měly zcela vyvinutý. Modrýma očima mu probleskla bolest z tohoto poznání. Poctivě kráčel celým světem a poctivě hledal ten zářivý zlatý květ. Bylo jich tak zoufale málo. Cítil, že už si potřebuje odpočinout. Nechápal, jak to může bratr neustále pobývat. Kde bere tu sílu a odvahu? Ten bratr s rudými dlouhými vlasy a zelenomodrýma očima. Ieu, stvořený z hedvábných sítí světla procházejícího temnotou, svět v jeho přítomnosti vždycky zkrásní a zvířata jsou přitahována jeho dobrotou. Jenom lidské oči jsou dočista slepé. A pak si vzpomněl na druhého bratra. Vždyť zrovna nyní by tu měl být i Lucifer. Půjde ho vyhledat a snad přijde na lepší myšlenky. Setkání. Zdravím tě, bratře, řekl třetí bratr s úsměvem, když objímal svýma očima a srdcem Lucifera.
Lucy se usmál, když uviděl, jak se mu přímo před očima zhmotnil jeho třetí bratr. Rád tě vidím, usmál se Lucy. Mám hluboký dojem, že se tu nic nezměnilo, smutně konstatoval třetí bratr. Viděl jsi i Eoua? Zeptal se Lucyho. Lucy zavrtěl hlavou a dodal. Zatím jsem k tomu ještě nesebral odvahu. Určitě zase někde trpí v rukou lidí. Nechápu, že ho to ještě baví. Vždycky jsi byl ten temperamentnější, usmál se třetí bratr. A co tu vlastně děláš? Já chodil po světě a hledal zlatý květ. Je jich tady opravdu hodně málo, řekl smutně, když se ptal Lucyho. Objevil jsem dvě duhové energie a tak jsem se rozhodl se na ně podívat. A když už jsem tady, tak jsem si řekl, že malá dovolená vůbec neuškodí. K mému překvapení je to tu docela fajn, příjemné a v podstatě i dost veselé. Zasmál se tomu všemu Lucy a bratr se na něj podíval a uviděl, že Lucifer si to tedy opravdu užívá. Že by tě lidé příjemně překvapili? Zeptal se bratr Lucyho. Ano, vlastně ano. Neříkám, že z nich občas nekvetu, ale ti místní jsou celkem fajn, odpověděla Lucy. A našel si ty duhové energie? Zatím jsem se seznámil s jedním člověkem, kterého obklopují. Má duhovou auru, ale ta druhá mi stále uniká. Jenomže nechci příliš vzbuzovat pozornost a tak čekám, dodal Lucy. Třetího bratra ta představa, jak se Lucifer snaží nevzbuzovat pozornost, hodně rozesmála. Pokoušel se si představit, jak to jeho nevzbuzování pozornosti asi tak vypadá. Ale nějak to nemohlo vymyslet. Na tváři mu přitom vykvetl laskavý úsměv. Stáli před malým lesíkem s výhledem do krajiny. Tohle místo bylo tak kouzelné, že sem Lucifer často přijížděl na koni v Saturově přítomnosti. Když se beze slov kochali přírodou, Lucy ochutnával Saturovu barevnou auru a obdivoval přitom jeho vůli a zarputilost, když kráčel svou životní cestou, jejíž cíl mu zatím vůbec nebyl jasný. Lucy potom jeho cíly nepátral, nechtěl ho znát. Vědět všechno je tak nudné a únavné. Ukrytí se před znalostí přináší novost vzrušení. Kolikrát si říkám, jestli nemám Eou a vysvobodit z lidských rukou. Nechceš to zkusit se mnou? Zeptal se Lucy třetího bratra. Víš přeci, jak je Eou paličatý. Vzal si do hlavy, že ukáže těm lidem správný vývoj a naučí je lásce. Odpověděl bratr. No jo, co pak mu nedošlo, že oni to prostě nechtějí? Lucy stále nemohlo pochopit Eouovu zarputilost. Koho mu to jenom připomíná? Aha, Satura. Můžou si podat ruce. Jenomže Saturn neměl problém někomu jednu vrazit pěstí, když usoudil, že to dotyčný jinak nepochopí. Co si tak Lucy pamatoval? Eou něco podobného udělal snad jenom jednou, když vypráskal bičem obchodníky z chrámu. No, dobře, měl by započítat i to jeho rebelanství, když odmítal poslouchat mandejské učitele. Jenomže, proč to teda neudělá znovu? To změnil taktiku? Nějaký neodbytný pocit však Lucy mu říkal, že tentokrát by ta Eouova rozmrzalost mohla přinést smrtící následky, které by už lidstvo nemuselo rozdýchat. Nebyl bys na to sám, bratře, zamumlal pro sebe Lucifer. Dal bys jim ještě šanci? Zeptal se Lucy třetího bratra. Dokud tady bude jeden zlatý květ, kvůli tomu jednomu jedinému květu, odpověděl bratr. Ale nesmíš do toho počítat avatary a další hvězdné bytosti. Musí to být pozemšťan. Varoval ho Lucy. Bratr na něj upřel své zářivě modré oči a když uviděl Luciferovou vážnost, se kterou tuhle větu pronesl, přikývnul. Souhlasím. Dokud tady bude jeden jediný zlatý květ pozemšťana, to je nejzazší hranice, za kterou můžeme jít. Zatím tu těch květů kvetlo několik. Lidstvo stále mělo šanci na přežití. Když se třetí bratr vytratil, pocítil Lucy smutek a stesk. Ach jo, proč se jenom pořád potuluju sám? Ptal se Lucifer sám sebe. Kdo by s tebou taky vydržel? Zašeptal mu protivný vnitřní hlásek. Vždyť nejsem tak strašný, nebo strašlivý, odporoval mu Lucy. Ne, nejsi, ale kdo by dokázal pobývat v blízkosti lásky? Která bytost je natolik vyspělá, aby jí to stačilo?
Můžeme cestovat po stvořeném světě a hledat zlaté květy i duhové energie. Hledat vzácnosti hodnotnější těch nejskvostnějších diamantů. Utajené poklady ukryté mezi všítou bídou, které se svojí svobodnou vůlí povýšily. Chceš si je dát do sbírky? Zeptal se Lucio ten protivný hlásek. Ne, vždyť víš, chci jenom vidět, že existují. Usmál se tiše Lucifer nad představou té nesmírné krásy. Jako bych vždycky chtěl uvidět částečku nůn, která rozsévá samu sebe na ta nejnehostinnější místa, aby vlila nového ducha do stvoření. Tyhle diamanty já hledám. Co pak už nechceš tvořit? Zeptal se hlásek. Nevím. Už jsem toho stvořil hodně a k tomu jim navrhdal svobodnou vůli, odpověděl Lucifer. Ale co pak nechceš tvořit ty sám? Bez přítomnosti bratrů? Ne, samotného by mě to asi nebavilo. Uvědomil si Lucy, stejně jako mu došlo, jak jsou každý z bratrů tolik odlišní. A náhle se Lucifer připomněl, že právem svobodné vůle znamená i to, že volbou je být i zlem, násilníkem, tvůrcem hororu. Užíváním se těch nejnásilnějších emocí a skutků, bytím přetvářkou, ukrytou za laskavým úsměvem zdánlivě pokorného člověka. Tlakem, kterému každý vystavuje sám sebe. Čtvrtý bratr by mu to dozajista připomněl, kdyby tady byl. Cílem přeci nebyla harmonie bez vývoje a o to cennější je každý z diamantů, který jako zlatý květ vykvete za podmínek ledu a chladu. Jako sněhová vločka padající za hvězdné noci z oblohy ve společnosti svých bratrů a sester. A dopadne-li na horkou dlaň člověka, roztaje a zmizí. Jenomže nezmizí bez povšimnutí a její nádhera je navždy zachycena a ukryta v srdci toho, který ji spatřil a zamiloval se do ní. Vlastně až tak odlišní nejsme, došlo Luciferovi. Kruh. Tamara pochodovala rázným krokem po rezortu, měla namířeno do negativního kruhu, aniž by tak úplně věděla proč. Jenomže si nemohla pomoct, něco jí tam hnalo a ona měla pocit, že se nesmí zdržovat. V podstatě uháněla, jako kdyby jí za patama hořelo a náhodný kolem jdoucí jenom kroutil hlavou a ani se jí nesnažil zbrzdit případným dotazem. Když tam celá udýchaná dorazila a usadila se uprostřed, nemohla pochopit, co tam vlastně dělá, a tak se rozhodla počkat. Za chvíli tam dorazil i Satur. Usadil se naproti ní a tázavě se na ní podíval. Já také nevím, proč tu jsem, odpověděla na jeho nevyřčenou otázku. A pak oba mlčeli a čekali. Uběhlo asi 10 minut, když se tam náhle objevil Lucifer. Ani nepostřehli, jak tam přišel. Prostě tam najednou byl. Usadil se k něm do trávy a oba se na něj zvědavě podívali. Lucy se nějak neměl k tomu, aby se vymáčknul. No, prostě to vypadalo, že Tamaru vůbec nepotkám a už jsem neměl tu trpělivost pořád čekat. Řekl a náhle se rozesmál nad sebou samým. Bůh a nemít trpělivost? Vy jste mě chtěl potkat? Tamara vypadala naprosto udiveně. A vy mě snad ne? Poškádlil jí Lucy. Víte, dřívější Tamara rozhodně by zatloukala a nedala svoji kůži lacinu. Ta současná Tamara se jenom chápavě usmála. Lucifer se rozhodl, že už je nebude dál trápit a napínat. Zaujaly mě vaše duhové energie. Máte je spolu se Saturem stejné. Nevybavuji si, že bych je tady na zemi někdy viděl. Ano, znám jednoho, co je má také. Arkuse Chonsu, řekl klidně Lucy. Vy znáte Arkuse? Zeptala se radostně Tamara. Ano, odpověděl Lucy. Satur už naštěstí nebyl úplně mimo obraz, protože si novelu již stihnul přečíst. Jenom byl překvapený z toho, že by to mohla být pravda. Ta podivná věta o tom, že duhové energie na zemi Lucifer neviděl, ho zaujala. Jak neviděl? Zeptal se nakonec. Ty duhové energie? Lucy se usmál, protože mu bylo jasné, kam svým dotazem Satur míří. Určitě nebude až tak překvapivé zjištění, že nejsem ze země, když jste oba dva věděli, že znám Arkuse Chonsu a že víte,
kdo to Arkus je. Tamaře i Saturovi došlo, že se mimo děk prozradili, až na to, že ve skutečnosti nevěděli, kdo Arkus Chonsu doopravdy je. Stejně jako neměli nejmenší tušení, kdo je tento podivuhodný host rezortu s ještě podivnějším jménem. Tamara měla nejasné tušení, že o téhle bytosti nemá Vincent nejmenší šanci něco zjistit. Konec 32. dílu.